Technická správa komunikací oslovila 5 soukromých firem, které se uchází o zakázku na zpevnění Libeňského mostu. Ten se musí v místech, kde je nejvíc poškozený, podepřít speciální konstrukcí, tak aby se na něj mohla vrátit alespoň tramvajová nebo autobusová doprava. Po podpisu smlouvy předáme staveniště zhotoviteli, který má potom maximálně 30 dní k tomu, aby zajistil příslušné části mostu, které byly Kloknerovým ústavem vyhodnoceny jako havarijní. Po provedení zajištění nám dodavatel musí garantovat možnost převedení toho mostu z havarijního stavu do stupně 6 a musí nám zajistit návrat alespoň tramvajové dopravy nebo jiné městské hromadné dopravy. Libeňský most se bude zpevňovat pomocí ocelových konstrukcí. Ty mohou být buď zapuštěné do země nebo mobilní. Zásadní podmínkou zakázky, kterou město vypsalo, je, že firma bude na zpevnění mostu pracovat i přes noc. Na moji žádost tam napsali do výběrového řízení, aby firma počítala s tím, že provoz bude více směnný. To znamená, že pokud možno by se pracovalo, nechci říct 24 hodin denně, ale co nejdelší část dne. Kolik hlavní město za práce firmě zaplatí, zatím není jasné. Podle náměstka primátorky Petra Dolínka by ale částka měla překročit 20 milionů korun. Doufám, že to bude levnější, ale v tuto chvíli nejde až tak o tu částku, jde o tu kvalitu provedení a rychlost provedení práce. Tramvajová nebo autobusová doprava se na Libeňský most vrátí nejdřív za měsíc od zahájení prací. Do té doby musí Pražané využívat náhradní autobusovou dopravu. Například obsluha Manin je zajištěna posílenou linkou 156, v provozu je vložená linka X156, zároveň jsme zavedli i linku pod označením X201, která zajišťuje dopravu v úseku nádraží Holešovice-Bulovka. Dopravní podnik plánuje také v nejbližších dnech zavedení náhradní autobusové linky X25. Ta bude jezdit na trase Palmovka-Elsnicovo náměstí Libeňské Doky-Libeňský most. Natálie Forsterová, Televize Praha.